Jeď, píčo. Honem. Jdeš hubu. Jsi trapný jak pumpa na saně. Ty je zmrt. Dělej, mrdni jim tam granát těm čurákům. Ale ty si píča, vole. Ho tady mrdni. No, ty jsi dobrý píču, vole, šláhni si ho ty pod nohy. Hej, oni tě zabijou. Zabijou, to jsou malý hajzlí. Jsou malý hajzlí, hlavně, že... Ale Jirka se nám chytl. Bacha, jsou za tebou, ty píčo. Ale hovno. Oni jsou tam v těch dveřích, vole. Jsi píča dveří. Já mám pravdu, ale... A to je? Běž po nich. Po nich. No, do čuráka. Dělej, bacha, jde do tebe, kokote. Ale tref ho. No, ty si píča, přenabíjej si. Ano, kolik jsi jich zabil? 38, ještě 2. Ještě 2, jak zabiješ 2, tak honem. A jak jsou ti čuráci? 1, 2, dobrý. Tak nic, no, musíme ukončit, dar.